Já bych vám teď ještě řekl něco o tom, kde vlastně my lidi, abych vám to trošičku propojil, kde my lidi poskytujeme nebo máme nejlepší výkony. Jo. Říká se tomu okamžiky flow, když si sem budeme dávat zátěž a sem si budeme dávat talent, jaký na tu činnost máme, tak tady jsou okamžiky, kterým se říká flow. Ve sportu se tomu říká zóna. Ve spiritualitě se tomu říká, že jsou lidi v přítomném okamžiku. Ale v zásadě jde o to, že děláte věc, která je pro vás velmi těžká, ale maximálně využíváte svůj talent. Dítě si hraje s Merkurem třeba. Dělá těžkou stavbu nějakou, ale protože na to má talent, tak neslyší vůbec rodiče, že na něj křičí, protože je absolutně v tom flow. Flow je bezmyšlenkovitý stav, kde lidi poskytují nejlepší výkon z toho důvodu. Když je to bez myšlenky, tak na vás nemůžu jít žádný emoce, ať už kladný nebo záporný, protože emoce je výsledkem myšlenky. Protože když nad něčím přemýšlíte, tak se to pak snažíte hodnotit kladná, záporná. A teďkom já vám dám pár příkladů. Jo. Roger Federer je hráčem, který v historii odvrátil nejvíc matchballů. A matchball je v tenisu velmi těžká záležitost. Ale odvrací je z toho důvodu, že on i ty matchbally hraje ve flow. Na Australian Open měl Nadal 2 breakbally na ně, když to bylo asi 5-4 nebo 5-3, to není to jedno. A oba dva odvrátil. Že totiž on i ty těžké momenty je schopen hrát ve flow a tam je ta nejlepší výkonnost. Když měřili třeba Jardu Jágra nebo Ronalda, tak oni hrajou 90% času ve flow, protože v tom flow je váš mozek v alfě. A v alfě my máme nejvíc otevřený podvědomí. Já ještě nakreslím, spojím vám to s jedním modelem. Když se podíváme na mozek, a tohle je model Stevena Peterse, který trénuje 5 olympijských vítězů v Londýně, tak tohle je ta logická část, o které jsme se bavili, a protože ta je poměrně nová, tak ta má rychlost 1. Pak je emoční část, který se říká amygdala. Jo, to jsou ty emoce. No a ta má prostě pomoci s přežitím, taky má rychlost 5. A pak je něco, čemu on v tom modelu říká počítač, a to je de facto podvědomí, a to má rychlost vlastně 10. Jo. A problém s tou amygdalou je, ona se chová jako opička trošičku prostě v džungli, že tohle vás vytrhává neustále z toho flow. Vysvětlím vám, co se děje v hlavě Federera, jo, když má soupeř na ní matchball. Ta opička říká, ježišmarja, on má matchball, a jako snaží se ho znervoznit, jenomže ona má rychlost 5 a to podvědomí, v kterém je už 10 000 matchballů odvrácených a všechny ty tréninky a všechno, tak samozřejmě tu opičku sklidní a on se vrátí nazpátek do flow. Stejně tak Jarda Jágr není zdaleka nejrychlejší, když se díváte na ledě, ale hraje s obrovským přehledem, protože to podvědomí je nakrmeno už. To podvědomí krmíme tím, co jsme prožili, co jsme dělali, ale o čem jsme mysleli taky. Proto sportovci, dneska třeba tenisky, co jsem hrál já, tak 60% času tréninku, 40% času je vizualizace. No. Protože to podvědomí totiž, když si vizualizujeme, podvědomí nerozlišuje mezi tím, jestli je něco pravda nebo něco není pravda. Když si David Svoboda vizualizoval, že vyhraje olympiádu, tak si to tam prostě tohleto ukládal. Dám vám jiný příklad. Ta Jana Novotná v roce 1993 vyhrála ve finále Wimbledonu na Steffi Grafovou první set a ve druhém vedla 4-1 a 4-15 a prohrála to. Prohrála to z toho důvodu, že se koukala na světelný ukazatel a jí mysl ulpěla prostě v budoucnu, že to vyhraje a už prostě stačilo se 5krát vrátit do přítomného okamžiku. Všechno v životě je jeden přítomný okamžik za druhým. Tenis se vyhrává jeden míč za druhým. V momentě, já když dělám s těma sportovcema, jak jim vždycky vysvětluju to, že nesmí lpět na vítězství, že aby chtěli vyhrát, ale nelpěli na to. Je velký rozdíl. Nejlepší způsob, jak chtět vyhrát, je být v tom přítomném okamžiku, být v tom flow a hrát to jeden balon za druhým. Mám teďka nějakýho šermíře 10letýho, který prohrává 14, tak to prosere prostě. Já říkám, Marko, protože ty ten 15. bod nešermuješ jako ten první. Jo. Ty ulpíváš na tom, že to chceš vyhrát. Jo. Jakmile vaše mysl ulpí na tom konci, tak to je špatně, to nás vytrhává z toho nejlepšího výkonu. Tohle v tom, když si uvědomí, třeba David Svoboda, který je velice inteligentní kluk,
tak jsme na tom zapracovali a jako opravdu říkal, že je to absolutní pecka. Teďka ještě to spojím nějak s těma silnýma stránkama. Jak se vlastně, protože v tom flow je nejlíp to podvědomí otevřený jako na vytahování toho nejlepšího, co tam je, ale i vlastně na ukládání, protože když jste hodně ve flow, tak si tam můžete i ukládat. Vysvětlím se například, Jarda Jágr se narodil s talentem na tenis, to je ten talent, jo, prostě. Ale aby se z něj stala superhvězda, aby se z toho stala ta silná stránka, že to bude dělat opakovaně, že bude standardně takový výkonný, tak do toho přece musel zainvestovat, musel trénovat. Jo. Takže ten šampion nebo silná stránka rovná se talent, který my máme, a to já vám budu ukazovat, násobeno tou investicí. A samozřejmě, že ta investice je dvojího druhu, to je ta vizualizace, ale to jsou i ty tréninky, prostě fyzička a takové věci. No a tohle vtip je v tom, že my, když děláme věci, na které máme co největší talent, tak tím pádem co nejlíp krmíme to podvědomí a jsme co nejvíc v tom flow. Jo. Já opravdu, já mám ještě další příklad. Honza Pět, můj kamarád, kardiochirurg, říká, že po 3 hodinách operace, když prostě dělá transplantaci srdce, kdyby vedle něj spadla skříň, že to neslyší, protože je ve flow. Jarda Svěcený, houslista, zase virtuos, prostě to stejný, hraje těžký part a je ve flow, prostě pořád. Já dělám s Máriou Čírovou, což je slovenská zpěvačka, ta má první talent empatii a ta dokonce nejenom, že je ve flow, ale ona pozná, kdy to publikum je ve flow, jo, když jsme to rozebírali. Takže to je, jak my vlastně fungujeme, jo. Protože bych vám to dal do toho biznisového. Já každý rok prostě 2 týdny, jeden týden vlastně v zimě a jeden týden na jaře, když se připravoval fiskální rok, tak jsem seděl týden naproti jako Bill Gates, Steve Ballmer, takhle tam seděli prostě celý vedení Microsoftu. Kdyby to bylo tak, že bych si říkal, jako těším se, až bude prostě konec, nebo jak to, tak jsem nikdy neuspěl. Jako, vy musíte jeden sprečík, jedno číslo vlastně za druhým. Jako, a když to milujete, protože třeba moje silná stránka je strategie prostě a komunikace, tak mně to ani nepřišlo, že to trvalo třeba 13 hodin. Jo, jako, že většinu času pravděpodobně si myslím, že jsem byl ve flow. Teďka, když měřili vlastně Ronalda nebo Jágra, tak oni jim dali takový ty přilby a měřili tomografem ty jejich synapse, to, jak je to tam propojený, ty jejich hlavy, protože jsou většinu času ve flow, tak to úplně hoří, ty synapse. Jo. Já jsem udělal, myslím, že to tam má, pro Davida Svobodu takovou mantru na základě jeho talentu, co mu vyšlo v tom testu, tak jsem udělal takovou mantru, tak, aby vlastně to podpořilo ještě ty jeho synapse. Takže tohle, to si pamatujte, že tohle z hlediska jakýhokoliv výkonu je důležitý. Úplně poslední příklad a pak půjdu dál. Dítě počítá a jde mu to skvěle, úplně písemka je počítá, jde mu to skvěle. Teďka najednou si koukne na hodinky, když už máme 4 hodin. Tak jsou 2 možnosti. Buď má napočítáno a je to zkušený, řekne si, za 4 hodiny spočítám ještě 2 příklady, vrátí se naspátek do flow, anebo ta opět se tady udělá emoční únos a to dítě nespočítá nic vůbec. Ta opička je otázka odpovědi. Dámy a pánové, na Bill Fight, poprvé.